Takže ahoj. No, no, my jsme natočili takovou bitku. Je tady s námi moje kámoška Valinka. A pozdrav. A ještě moje kámoška Marianka. Pozdrav. Ahoj. No, takže... Vali, nespívej. Tak. No, takže jdeme... Natáčet bitku, no. Takhle, jdeme natáčet bitku. Jo, ale nevím, jestli mi funguje kamera teda. Já nevím. Ale ne, jako počkej, já si zkusím vypnout tady kameru. Hej jo. No dobrá. Tak, jdem na bitku. Tak to natočíme znova. Neposlouchejte jí. Neposlouchejte jí. Stop. No, takže to by asi bylo všechno. Tak ahojte. Ahoj. Ahoj.